V minulém videu jsme se vyprávěli o vzestupu vlivného lobbysty Romana Janouška až k pákám politické moci, což se projevovalo mimo jiné i tím, že zásadně ovlivňoval rozhodnutí pražského magistrátu, a to hlavně díky jeho dlouholetému přátelství s primátorem Pavlem Bémem. Pokud si minulé video neviděl, stačí kliknout do popisku, kde najdeš odkaz. Kdo sleduje náš kanál už delší dobu, ví, že pro lidi, jako je Roman Janoušek, platí staré známé přísloví, že nic neroste do nebe a po vzestupu obvykle následuje tvrdý pád. Janoušek tedy není žádnou výjimkou, i když je fakt, že jeho pád byl obzvláště tvrdý, ale na druhou stranu naprosto zbytečný a nepochopitelný. A jde 100% na vrub jemu samotnému, protože to, co udělal v roce 2012, postrádá jakoukoliv logiku, kterou by člověk u takto vysoce postaveného člověka očekával. No, nebudeme to prodlužovat, pohodlně se usaďte a pojďme na nové video na kanále Top Témata, u kterého vás vítá Lukáš. Dne 23. března 2012 došlo k události, díky které do té doby poměrně málo známý Janoušek vešel do všeobecného povědomí české společnosti a takzvaně vystoupil ze stínu. Na jedné z pražských ulic se totiž odehrál dopravní incident, jehož přímým účastníkem byl právě Roman Janoušek. Před 10. hodinou dopoledne toho dne za volantem svého luxusního Porsche Cayenne nedaleko křižovatky v pražské Vyskočilově ulici Janoušek nešťastnou náhodou narazil do automobilu Volvo. Na tom by ještě nebylo nic zvláštního, podobných nehod se v pražských ulicích stane denně nespočet. Co však následovalo poté, už se zcela vymykalo standardům běžné dopravní nehody. Namísto toho, aby Janoušek zůstal na místě a případně poskytl pomoc, což je standardní postup v podobných situacích, Janoušek se rozhodl od nehody ujet. Nicméně, jeho úprk z místa nehody úplně nevyšel. Na nedaleké křižovatce zastavil na červenou a právě tam jej dohnala řidička vietnamské národnosti z poškozeného Volva, která se mu snažila zabránit v dalším útěku. Žena se snažila přimět Janouška k vystoupení z auta opakovaným plácáním a boucháním oběma rukama do kapoty vozu a taky výkřiky, přičemž Janoušek na toto její jednání reagoval tak, že jakmile padla na semaforu zelená, prostě se rozjel a chtěl z místa ujet. Žena v tu chvíli byla v úrovni pravého předního světlometu a díky akceleraci vozidla, které během chvilky nabralo rychlost 34 km za hodinu, byla cizinka po následném nárazu Janouškova Porsche odmrštěna do vzdálenosti 13 až 14 metrů. Janoušek ženě způsobil otřes mozku, zlomená žebra a zlomený bérec, což ji podle lékařů ohrožovalo na životě a zachránili pouze včasný zásah záchranky a převoz do nemocnice. Žena následně strávila přibližně měsíc a půl v nemocnici, z toho část na jednotce intenzivní péče. Janoušek se pokusil z místa ujet a zmizel ve spletitých uličkách mezi Budějovickou a Pankrácem. Nakonec ho policisté dopadli v Půjmanové ulici. Prý se jim snažil utéct, ale policisté ho dohnali a znemožnili mu další útěk. Následně u něj byla provedena orientační dechová zkouška na přítomnost alkoholu, kdy mu bylo naměřeno více než 2,2 promile alkoholu v dechu, a to už je slušný stupeň opilosti. Na místo zadržení se okamžitě sjeli mediální štáby a snažili se získat rozhovor s Janouškem, nebo alespoň jeho záběry po nehodě. Na jeden z dotazů, jaký má na nehodu názor, Janoušek odpověděl. Ano, nemám, protože si myslím, že se stalo něco divného, až to budu vědět, tak vám to řeknu. Jo? Následně byl převezen do nemocnice na další vyšetření a poté na ředitelství pražské policie v Kongresové ulici k podání vysvětlení, odkud byl krátce popoledni propuštěn. Většině médií se vyhnul tím, že požádal policisty o odchod jedním ze zadních vchodů. Poté nasedl do černého Audi, které pro něj přijelo, a odjel. Večerní zprávy měly solo kapra a Janoušek byl ústředním tématem všech televizí. Roman Janoušek dnes v opilosti boural v Praze Michly. Když chtěl z místa ujet, srazil svým terénním autem ženu, jejíž auto předtím poškodil. Jeho nezodpovědné jednání a opuštění těžce zraněné ženy na silnici vzbudilo značné pobouření a nelibost široké veřejnosti. Nakonec byl Janoušek obviněn z trestného činu ohrožení pod vlivem návykové látky a zločinu těžkého ublížení na zdraví a neposkytnutí pomoci. Podle advokáta poškozené ženy Josefa Lžičáře měl být incident zvažován jako pokus o vraždu, čímž by Janouškovi hrozilo přinejmenším 10 let vězení. Janoušek uzavřel dohodu o narovnání a zaplatil podle obžaloby odškodné 900 000 korun. Dalších více než 250 000 uhradil zdravotní pojišťovně za náklady na ženino léčení. Sám Janoušek uváděl, že od nehody ujel proto, že se už delší dobu cítil pronásledovaný a měl strach, že jde o provokaci. Přiznal také, že ženu z havarovaného vozu u svého auta viděl. Přišlo o panickou reakci a neumí si ji vysvětlit. Fakt je ten, že o Janouškovi se v tehdejších dnech hovořilo především v souvislosti s odposlechy telefonních hovorů mezi ním
a bývalým pražským primátorem Pavlem Bémem, což se na jeho psychice mohlo podepsat a mohlo ho to vést k nadměrnému pití alkoholu a s tím i k nezodpovědnému chování. Městský soud v Praze ho nakonec 30. dubna 2014 odsoudil za těžké ublížení na zdraví, k 3 letům vězení a 5letému zákazu řízení motorových vozidel. Nevyhověl tak žalobkyni, která žádala vyhodnocení případu jako pokusu o vraždu s trestem 10 let vězení. Státní zástupkyně proto oznámila záměr podat odvolání k vrchnímu soudu. Odvolal se i Janoušek, ale vrchní soud mu v odvolacím řízení trest dokonce zpřísnil, a to na 4,5 roku vězení. Následně Janoušek nastoupil svůj trest ve věznici v Brně v listopadu 2014, ale brzy byl dočasně propuštěn kvůli zdravotním komplikacím. Podle lékařských posudků nebyl za stávajícího zdravotního stavu schopen nastoupit do vězení. Mělo se za to, že se znaleckými posudky bylo manipulováno, a to ve prospěch Janouška. Nakonec byl i soudní znalec Jiří Doleček, který soudu předložil znalecký posudek v Janoušku v prospěch, v roce 2017 odsouzen za úmyslné zkreslení tohoto posudku k podmíněnému trestu odnětí svobody v délce 18 měsíců. Vrchní soud v Praze totiž nechal od července 2019 Janouška sledovat a v srpnu vyhodnotil, že opětovné zamítnutí Janouškovy žádosti o prominutí zbytku trestu bylo správné a důvodné, neboť odsouzený bez doporučeného doprovodu například chodil na plovárnu, navštívil galerii nebo si vyjel na kole, a nebo se taky setkal s Tomášem Pitrem v Alpách. A tak se vrátil zpátky za mříže. Nakonec ale přeci jen Roman Janoušek docílil toho, aby ho předčasně propustili z vězení. Lobista přesvědčil justici o tom, že se polepšil. Projevil lítost a vděk, že poškozená nemá trvalé následky. Zdůraznil své bezproblémové chování ve vězení s řadou pochval. Tvrdil, že v případě podmíněného propuštění by žil v Braníku a živil by se jako ekonomický poradce. A tak brány vazební věznice v Ruzyni opustil po 4. hodině odpoledne 20. prosince 2022. Nezvykle v kraťasech a tričku vzhledem k panujícímu zimnímu počasí. Příběh Romana Janouška je ukázkovým příkladem arogance moci, kdy si někteří díky svému vlivu myslí, že jsou nad zákonem a že jsou víc než běžní lidé. Mnohdy k tomuto myšlení mají i důvod, a to díky prostředkům, kterými ovlivňují veškeré dění okolo sebe ve svůj prospěch. Roman Janoušek ale tehdy přestřelil natolik, že se to nemohlo jen tak přejít a mávnout nad tím rukou. Otázka samozřejmě zůstává, zda byl trest přiměřený a zda podmínečné propuštění bylo adekvátní. Vzhledem k jeho trvalým pokusům o prominutí trestu s odkazy na jeho chatrné zdraví, které se nakonec ukázaly jako liché. Jsme na konci videa, přátelé. Budu rád, když ho odměníte lajkem, pokud se vám líbilo, a taky odběrem kanálu. Na naší tvorbu můžete přispět libovolnou částkou, stačí kliknout na srdíčko díky pod videem. Moc vám všem děkujeme za podporu a budu se s vámi těšit u dalšího videa.